Dobrý den. Dnes si probereme velmi jednoduchou věc, a to je výměna kola. Samozřejmě záleží, pokud máte defekt, hodláte si kolo vyměnit u sebe v garáži, anebo někde venku v provozu. Pokud je to venku v provozu, je velice důležité použít výstražný trojúhelník, a to co nejrychleji po odstavení vozidla. Trojúhelník má každé auto v základní výbavě, jsou různé skládací nebo v celku. Běžíte nějakých 50 metrů od vozidla a to co nejrychleji, aby do vás nikdo nenaboural nebo vám nezpůsobil nějakou další škodu. Tedy začneme. Ještě než si vozidlo pomocí hevírku zvedneme, povolíme si kola. Pokud máme všechny šrouby povolené, můžeme pokračovat ve zvedání vozidla. Můžeme použít hevírek, který máme součástí základní výbavy vozidla, anebo jako my, zde máme hever, takže si jenom kousek vozidlo přizvedne. Vyšroubuju si všechny šrouby. Můžu si i zajistit kolo nohou, když nemám tu poslední šroub. Z kufru automobilu vyjmu rezervu. Rezervu připevním místo třeba píchnutého kola. Vozidlo spustím dolů. Kolo dostatečnou silou dotáhnu. Podle počtu šroubů buď to do hvězdy, anebo do kříže. Následně píchlé kolo uklidím do kufru a odvezu do opravy. Případně si doběhnu pro trojúhelník a mohu pokračovat v jízdě.